Tak dobrý den, vážení přátelé. Já vás vítám u dnešního webináře. A chtěl bych omluvit Janičku. Janička se stará o děti v rámci online vysílání nebo spojení se základní školou. Víte, že dnešní doba nám nese neobvyklé situace. My jsme to nepředvídali, ale je potřeba, aby se ty děti prostě nějakým způsobem vyučovaly a připravovaly na další život a prostě nestratili tolik, co zatím ztratili tím nějakým dlouhým odloučením od školy. Takže já to pak ještě jednou zopakuju pro další případné příchozí vši. Sledovatele našeho webináře, já doufám, že tak, jak vás vidím, doufám, že teďka, když vidíte mě, tak neodejdete, že u obrazovek zůstanete a že vám pomůže s novými a potenciálními investory, že vám pomůže i oživit si informace o technologii, která mění svět, pomůže vám změnit i pohled na budoucnost. Uvidíme, kolik se k nám ještě přihlásí lidí. Já mám tu zkušenost i ze svých webinářů, ale i z Janiných, že se přihlašujeme, my Češi prostě se přihlašujeme trošku později, takže si teďka dáme takový zahřívací kolečko. Já se jmenuji Milan Trčka, jsem regionální koordinátor nebo kurátor pro Českou republiku, regionální kurátor Skyward Community. Po rebrandingu víte, že to je nový název. Víte všichni proč, už jsme to komentovali mnohokrát. Nechci to tady opakovat. Jsem top expert od února 2019 a moje spojení na mě máte a vidíte tady dole. Já tam dám ještě Janičku, abyste mohli využít spojení na ní. Samozřejmě, že tak, jak to všichni znáte, nebo ne úplně všichni asi, ale Jana je na telefonu non-stop. Není výjimka, kdy má telefony ještě třeba kolem 10. hodiny večer, dělá nám technickou podporu všem našim sítím. Jsem na ní moc hrdý, už to řeknu, ale jsem moc vděčný za to, že to dělá. Teďka se pustila i do webinářů, ale jak říkám, je to tak, jak jsem to řekl, prostě máme děti. Máme ještě dvě děti školou povinné, celkem tři děti, dvě děti školou povinné, takže je potřeba se o ně trošku postarat. Takže pojďme tedy dál, zatím se nikdo další nepřihlásil. Věnička tady má krásný obrázek, krásný snímek z daleké minulosti, někdy z 20. let, kde vidíme, že už v té době se snilo o tom, že doprava bude na druhé úrovni a že se v podstatě uvolní ty situace, nebo uvolní se ten terén, ta země se uvolní od nebezpečných situací, jak to tady vidíte, že prostě děti mezi autama, psi mezi autama a tak dále, že to je nebezpečné, už chápali tenkrát a že je potřeba to nebezpečné prostě dát někam jinam. To už tady stvárnil autor obrázku, já si teďka nepamatuju, jak se jmenuje, se mluvám a někdo bych to určitě našel a nechci zdržovat. Takže já na to myslím minule nebo předminule ho jmenovala, tak bychom to mohli najít i třeba v těch archivních webinářích. Když o tom mluvím, rád bych, abyste tyhle naše webináře, které jsou pro nováčky, nebo použiju jiný výraz, pro potenciální investory, pro investory, které chcete pozvat do našeho projektu,
tak kdybyste tyhle webináře využili i tak, že prostě těm potenciálním investorům pustíte záznam nebo jim to pošlete domů a potom samozřejmě skonzultujete, jestli se jim to líbilo, co se jim na tom líbilo a jak, co bych chtěl ještě doplnit, a to už pak je na vás ty informace, které potřeba doplnit. Takže vítám Romana, Silvu, Janu, vítám vás všechny, vítám vás i všechny další příchozí vší a pojďme do toho. Vy asi víte, znáte tu situaci na dopravním, tu dopravní situaci, nebo ty dopravní situace, které se odvíjejí kolem nás. Vidíte prostě neobyčejně složitou křižovatku, kterou, když použiju slova Aničky, tak by se tam z toho nevymotala ani za 3 dny. To bylo hezký, to se mi moc líbilo. To znamená, ženy s tím mají velký problém, ale myslím si, že i muži prostě se orientovat na takhle složitých dopravních situacích. A samozřejmě, že to má vliv na bezpečnost. Protože nejenom, že musíte přemýšlet, kam jet, ale musíte dávat pozor, abyste do někoho nenarazil, nebo aby někdo nenarazil do vás. Takže tahle ta situace, kterou tady vidíte, není samozřejmě výjimkou, vy to znáte, ty zácpy, tak jak vidíte, že ty auta tady víceméně stojí nebo popojíždějí krokem, ty zácpy jsou prostě dnes a denně ve velkých městech, ve velkých městech, ale i v malých městech. Já když takhle jezdím na prezentace do těch malých měst, když se mě někdo objedná, tak si vzpomínám, že jsem jel asi 80 km, ale mimo hlavní trasy, a že jsem projížděl městečka, já nevím, do 10 000 obyvatel, a že jsem, protože to bylo zrovna v té odpolední špičce, takže jsem ve dvou městečkách takhle u vás, ve dvou takhle malých městečkách prostě jsem u vás v zácpě. Takže není to jenom pozorovatelné třeba v Praze, kde mimochodem z Prahy se mi jednou podařilo jet v docela volným směru ze středu města ven. To bylo v 9 hodin. No ale když jsem viděl tu protijedoucí řadu, která byla nekonečná a která téměř stála, tak jsem si říkal, tady každý den jezdit do práce, to je prostě, víte co, to jsou nejenom nervy, to je samozřejmě nejenom čas, ale nejenom nervy, to jsou stresy, to je prostě všechno dohromady a teď tam všechno dýcháte i ty opotřebované pneumatiky, i to CO2, nebo ty plyny, které jdou z výfuku, kterých je prostě mnoho. Takže tohleto by díky naší technologii brzy zmizí, nebo minimálně se začnou se uvolňovat tyhle komunikace, už jenom tím, že obrovský zájem je o naše unikonty, to znamená o kontejnerovou dopravu, pokud zmizí kontejnery, nákladňáky z našich silnic, tak se vám značně uvolní. Já bych chtěl tady říct, že chtěl bych vás všechny pozvat do světa budoucnosti, do světa, který nám dává budoucnost, který nám dává naději, protože pokud bychom to takhle nechali, takhle, jak to vidíte tady, tak jestliže dneska ty názory se různí, myslím, že použiju slova profesora Staněka, anebo i Anatolie Junického, když říká, že dnes je na planetě 2 miliardy automobilů, a jak říkám, ty čísla se velmi různí, ale nerůzní se to, že do 10 let jich tady bude dvojnásobek, takže umíte si představit, kam bychom naskládali dvojnásobek automobilů tady v rámci téhle křižovatky. Pojďme dál, myslím, že tam jsou ještě další na tohle téma snímky. Jo, takže to jsou ty cesty do práce, vidíte ty roušky, vidíte to, že v podstatě roušky tady nebyly jenom díky koronaviru, ale,
ale roušky tady jsou už spoustu let i proto, že si to ovzduší prostě ničíme, kazíme. No a co se týče dopravních nehod, tady bych mohl říct, se podívám, jestli to Janička nemá, tady bych mohl říct hlavně to, že není nikde vyčísleno, aby se to dalo možná vygooglovat, ale není tak jednoduše vygooglovatelné, kolik lidí zemře na následky v té ekologické situace, kterou tady máme. Když budu mluvit jenom o CO2, tak jak víte, v České republice, nebo kdo to nevíte, tak to zopakuju, protože jsem o tom mluvil už několikrát, v České republice spadne na každého z nás 10 tun CO2 ročně. 10 tun CO2 ročně. Takže to, co nenadecháme, to prostě sníme a vypijeme z té půdy, z které nám rostou rostliny a z které čerpáme vodu. To je ta situace, to je ta budoucnost, která se změní. Já ještě pro ty nově příchozí, vítám Mirka, Pavla, zopakuju, že Janička se věnuje online spojení se základní školou a s učením našich dětí. Já jsem prostě v tomhle víceméně nemohl zastoupit. Takže omlouvám Janičku a jsem tady dneska já. Takže zpátky k těm dopravním nehodám. Pokud teda nejde vyčíslit to, co ty škody, které tady napáchá ten smog, který lítá z výfuku a ty opotřebované pneumatiky a tak dále, ale lze vyčíslit následky dopravních nehod a víme, že 1,5 milionu lidí ročně umírá na následky dopravních nehod. Teď se, jestli jste sledovali blogy pana Anatolia Junického, tak on říká, že před 20 lety to byla třetina úmrtí v následku dopravních nehod. To znamená, že ta situace se značně zhoršuje a pokud bychom se podívali ještě jednou na tu prognózu, že má být těch aut dvojnásobek, no tak to by bylo potom dvojnásobné množství samozřejmě i úmrtí a možná víc, protože ta nepřehledná dopravní situace jsou samozřejmě nese nebezpečné situace. Takže jakou situaci máme dneska? Přetížení dopravních cest, o tom jsme mluvili, nedostatečná bezpečnost, taky jsme o tom mluvili, znečištění životního prostředí a vysoké nároky na energii. Já tady ten snímek nemám, mám ho potom v té prezentaci, kterou budu mít večer, ale i pro nováčky tady chci zopakovat nebo říct, že my máme naše technologie, kterou vám za chvilku představím, má energetickou náročnost ve srovnání s osobním automobilem a jeho spalovacím motorem, a který prostě jezdí na pneumatikách, tak máme 24x nižší energetickou náročnost než osobní automobil. Ale jak říkám, to ostatní, o čem budeme mluvit, tak to uslyšíte večer. Takže i pro vaše potenciální investory chci připomenout večerní webinář, kde se posuneme trošku dál i v těch informacích, i v těch novinkách v rámci Skyway. Takže dnes v 8 hodin večer, ve 20 hodin večer. No pojďme se podívat na nedávnou minulost. Vidíte, že jsme se snažili, nebo lidstvo se snaží prostě tu dopravu nějakým způsobem vyřešit. Nejezdit jenom po zemi, nebo nechodit jenom po zemi. Myslím, že ta doprava se urychlila teprve nedávno. Pokud budeme mluvit o železnici, tak to je necelých 200 let. Pokud budeme mluvit o automobilech, tak to je 100 let. Pan Henry Ford, kdy zahájil sériovou hromadnou výrobu automobilů. No a podobná historie se váže k letecké dopravě.
jak vidíte, v roce 1903 bratři Wrightové poprvé vylétli do vzduchu s něčím, co je těžší než vzduch. Já tady nebudu mluvit o tom, jakým způsobem jsme letali předtím a kdy. Tady se můžete podívat na ty datumy. Ale chci mluvit o tom, že když přijde něco nového, nebo když má přijít něco nového, tak to má spoustu odpůrců. Vidíte, že Lord Kelvin, prezident Royal Society, prohlásil, že letající stroje těžší než vzduch nebude nikdy možné postavit a vyrobit. No a vidíte, že to tak není, že ten pokrok prostě nikdo nezastaví. Znovu pokud nikdo nezastaví, a to pak ještě řeknu v průběhu, protože i když konkrétně STEM technologie má řadu odpůrců, konkrétně náš generální konstruktor má řadu odpůrců a měl řadu odpůrců, ale nejenom z konkurence, nejenom z konkurenčních firm, kterým v podstatě jde o chleba, když to řeknu jednoduše, ale i od těch lidí, kteří prostě nevěří a nedokážou přijmout něco nového. Víte, že ve středověku nebo v dávné minulosti se za některé myšlenky upalovalo prostě děli se věci, které dneska víceméně nechápeme, ale prostě tak to je. Takže buďme vděční, my všichni za sourozence Wrightovi, za Edisona, za Boeinga. Vidíte, že to jsou lidé, kteří prostě přes veškerý odpor, ale i přes veškerý odpor konkurence, která v dopravě mimochodem patří k nejsilnějším, tak i přesto se prostě ta nová doprava prostě prodere na svět a i přesto se uskuteční to, že struná technologie do 10 let bude mít 50% trhu a já se k tomu pak ještě vrátím, ale hlavně se k tomu vrátím ve večerním webináři. Takže vidíte, že to jde, že to půjde, že prostě ta myšlenka vždycky zvítězí nějakým způsobem. Měl jsem i v těch starších prezentacích další a další příklady, kdy třeba v elektrotechnice nebo v počítačové technice prostě to mnozí, třeba i prezident IBM prostě prohlásil, že tyhle ty stolní počítače nikdo nikdy nebude potřebovat mít doma. Prezident IBM, společnosti IBM, to prohlásil, myslím, v 64. roce. Ona v té době prostě ty počítače byly trošku větší a zabírali spoustu místa a byl to zdroj pro v podstatě jenom pro firmy. No, pojďme se podívat dál, co ta Janička má. Takže samozřejmě pan Anatoly Edvardovič Vinický, to je člověk, o kterém jsem už před chvilkou mluvil, vědec, vynálezce, autor více jak 100 vynálezů v oblasti staveb, dopravy a strojů, elektrotechniky a chemie. Autor a hlavní inženýr naší technologie, naší řetězové technologie, ředitel dvou projektů Spojených národů, člen Sovětské kosmonautiky federace. Mohl bych říct o něm i další, ale dokončím to, co tady vidíte. Tady máme jenom některá jeho vzdělání, ale on má více než 10 vyšších vzdělání a nekonečné množství ocenění a titulů, například čestný titul rytíř věd a umění. On je taky řádný člen Ruské akademie přírodních věd, Ruské akademie věd a umění, doktor filozofie dopravy a tak dále. Takže Anatoly Edvardovič Vinický, tak jako si pamatujeme už zmíněného Henry Forda a Boeinga a Stevensona, přivádí na svět novou dopravu, která v podstatě tyhle ty tři pány, které jsem jmenoval, a jejich technologií dokáže minimálně nahradit. A v první fázi samozřejmě doplnit. My
Znova chci upozornit nás všechny, ale hlavně konkurenci, že my nechceme nahradit, ale doplnit dopravní technologii. Nahradit jsem řekl, protože že umíme jezdit jako, nebo umíme, ano, umíme jezdit jako automobily, umíme jezdit jako vlaky, ale umíme nahradit i krátké spoje, to znamená mezistátní spoje letadlové. Jenom na tohle téma řeknu, náš vysokorychlostní dopravní modul jezdí 500 až 600 km hodině. Když si spočítáte například len let, řekněme do Paříže, ale nechme tu Paříž, nebudu přemýšlet o dalším příkladu, tak letíte do Paříže, já nevím, hodinu a půl do dvou hodin, ale potom předtím ještě musíte být na letišti minimálně hodinu a pak, než vás odbaví v Paříži, tak to trvá taky půl hodiny. No a my jsme tam s naší technologií, s naším vysokorychlostním modulem prostě nesrovnatelně dřív. To si zkuste spočítat podle počtu kilometrů, když řekněme, teď jsem chtěl mluvit i o ceně, když 1000 km, pokud bych to přepočítal na české koruny, stojí do 450 korun, 380 až 450 korun těch 1000 km, tak si srovnejte ty lístky na letadlo a lístky do naší technologie, která do našeho dopravního modulu, který tam bude nesrovnatelně dřív, tak jak jsem říkal. Mimochodem, pan Janický, ale o tom budu mluvit taky večer, znovu připomněl rozpracovanou trasu Paříž, nebo Londýn, Paříž, Moskva a dál. Budu o tom mluvit podrobně, tak jak se to jede na svět a jak je tam schválená naše dopravní technologie, naše dopravní moduly. V podstatě je to trasa, která minimálně doplňuje tu čínskou cestu z Číny k Černému moři, tu hedvábnou stezku. A to jsou trasy, které v podstatě zahýbou světem. No ale pojďme dál. Pojďme dál. Takže pan Anatolij Eduardovič Janický, tak jak ho znáte, tady vidíte Janíčku s Anatolijem na Inotransu, na loňském Inotransu, Inotrans 2019. Vidíte náš dopravní modul, vidíte vysokorychlostní Unibus, který tam měl premiéru. No a pokud budeme mluvit o Anatolii, já musím říct, že to je prostě člověk, který když vejde do prostoru, tak prostě si ho musí každý všimnout, aniž by mluvil. To, tam prostě přijde s ním obrovská energie a on za celý ten veletrh prostě se nepřestal usmívat a nepřestal, myslím si, že mluvil o tom, že měl 500 vizitek a všech 500 vizitek on vydal tím způsobem, že s každým, on je tam nerozdával prostě každému, ale jenom s tím, s kterým mluvil a mluvil jen se zájemci o dopravní technologii, o stromu dopravní technologii. Takže dovedete si představit, co to znamená udělat 500 rozhovorů a přitom se stále takhle usmívat a v jeho letech, letos už mu je 71, všichni mu přejeme mnoho zdraví, mnoho úspěšných dalších let, protože to je člověk, kterého si planeta zasloužila, který prostě dokáže tu planetu, dokáže planetě nabídnout budoucnost a dokáže ji uzdravit. Taky o tom budu mluvit večer. Pojďme dál. Vidíte, že naše struna dopravní technologie dokáže
dokáže jít třeba i přes vodu, dokáže nahradit v podstatě všechny druhy dopravy, to znamená jak nákladní, tak osobní, jak vysokorychlostní, tak třeba lodní v tomhle případě a tak dále. Mimochodem, když mluvíme o lodní dopravě, tak dneska ty největší kontejnerové lodě, které prostě přibývají nebývalým tempem, tak ta jedna loď, která přepravuje kontejnery, ta v té velikosti, kterou teďka prostě lodní průmysl produkuje, vydá do ovzduší tolik CO2 jako milion automobilů, milion osobních automobilů. Takže nejsou to jenom automobily, ale jsou to i lodě. A možná ještě připomenu jednu věc. Nedávno se četl krátký článek o Benátkách, které jsou v této době prostě řekněme v klidu. Ty víte, že tam je velký přístav, že ty lodě tam teďka nejsou, nebo jich tam málo, ale hlavně není tam pohyb, že se tam vracejí do těch vod delfíní a že se tam vracejí labutě a že prostě to ozdravení naší planety je znát i na těch malých vzorcích, na které se podíváme, když ta pandemie koronaviru prostě řekla celé planetě, pojďte, zastavte se a uvědomte si, co působíte, co působíte hlavně sami sobě. Takže pojďme mluvit, pojďme se podívat dál. Tady budeme mluvit o nákladech na výstavbu, o investičních nákladech. Vidíte, že String Transport má poloviční náklady oproti výstavbě železnic, ale těch klasických železnic. Pokud bych to dneska měl srovnat s vysokorychlostní železnicí, tak to je minimálně 12x nižší, protože, jak víte nebo nevíte, řeknu vám to, vysokorychlostní železnice, tam ty náklady na jeden kilometr začínají na 500 miliardy korun a končí na 1,5 miliardy korun. Takže ten průměr je někde kolem miliardy korun za kilometr. Naše náklady jsou 3 miliony dolarů za jeden kilometr. Takže obrovské úspory. To samozřejmě zajímá biznismeny velmi, zajímá to státníky velmi nebo politiky velmi, protože víte proč politiky? Protože všechna hromadná doprava nebo veškerá hromadná doprava je dotovaná. To znamená, že se politici musí postarat o to, aby byly zdroje na zaplacení, třeba na dotování českých drah, na dotování městských hromadné dopravy, to se starají hejtmani nebo představitelé prostě měst, no a samozřejmě silniční, dálniční doprava a tak dále. To všechno je potřeba dotovat. My tady máme dopravu, která má návratnost 3 až 5 roku. To znamená samofinancovatelnou dopravu. To znamená dopravu, která nepotřebuje dotovat, která naopak láká investory, láká podnikatele, aby tu dopravu prostě zrealizovali a aby si na té dopravě zrealizovali svoje zisky. No, provozní náklady, o tom jsem už trošku mluvil, jsem tam dával srovnání s osobním automobilem. Tady vidíte srovnání s železnicí, se silniční dopravou. Vidíte, že to je 1200%, ale tady se nepočítá prostě náklady na výstavbu silnic, dálnic a tak dále. Tady se počítá jenom provoz, to znamená provoz automobilů, provoz benzinových pump například a tak dále. Takže, nebo servisu, pardon, benzinových pump, ne, ty v tom nejsou započítané, ale jenom ty přímé náklady, které se týkají
opravy a provozu automobilů. No, jednokolika to je 1800%, a pokud bychom srovnávali magneticko-levitující vlaky v provozních nákladech, tak je to 3000%. Já budu večer, pokud vyjde čas, mluvit i o Maglevu a o jeho nákladech a o tom, jak se vyvíjel, protože o tom mluvil, přiblížil nám to pan Anatolij ve svém blogu. Takže se o tom zmíním, takže to je i další pozvánka na večer. Bezpečnost dopravy. Jste tam viděli, že jsem mluvil o tom, jak ta bezpečnost se odvíjí. Máte to i tady vlastně v textu, jak ta bezpečnost se odvíjí na silnicích. Takže naše doprava je beznehodová. Umíte si představit, s čím se může srazit, jestli se může srazit se srnkou nebo s chodcem, něco, co jezdí, řekněme, 3 nebo 6 až 30 metrů vysoko, co jezdí nad námi a co je hlavně bezpilotně řízené, to znamená, naše doprava je autonomní, naše dopravu řídí počítače, už to jako řeknu, řídí systémy, které jsou těch systémů, myslím, 7 a každý ten systém je několikanásobně jištěn. Takže pro ty, co třeba nevěříte systémům, tak řeknu, že už 30 let v Japonsku jezdí šikanzeny bezpilotně a když začínali, tak pro ty nevěřící cestující tam museli dávat figuríny za strojvůdcovský panel, aby se nebáli do toho vstoupit. No a za těch 30 let tam nebyla jediná dopravní nehoda, přestože to jezdí po zemi a přestože se to může srazit, přestože se může stát, že prostě někdo přehodí jinak výhybky a tak dále a tak dále. Nebyla tam jediná dopravní nehoda. Takže pokud to srovnáme se Skyway, tak ta, díky tomu, že jsme tu dopravu přenesli na druhou úroveň, tak ta bezpečnost se ještě několikanásobně zvyšuje oproti třeba šikanzenu, který jsem teďka jmenoval. No, ekologická kompatibilita. Tady hlavně já bych mohl mluvit hodiny. Vidíte, že pokud mluvíme o 100%, to znamená, že naše technologie je 100% kompatibilní s přírodou, železnice jsou někde na 30%, silniční doprava na 10%, magneticko-levitující vlaky a jednokolika jsou někde na 50%. Znečištění našeho ovzduší a vůbec naší planety. Takže pokud jezdí železnice na elektriku z nějaké části, tak víte, že tu elektrickou energii musíme vyrábět v tepelných elektrárnách, kterých je zatím víc než 50%. A samozřejmě ta pozemní komunikace má vliv na to, že je potřeba dělat náspy, které na jedné straně zadržují vodu, které prostě rozkrájejí tu přírodu na malé kousky a přerušejí ty spodní vody i hlubší vody a přerušejí ty vazby, ty přírodní vazby, ať to je zvěř a podobně další vazby, prostě přerušejí. To naše technologie, jak vidíte na obrázku, nedělá. Další snímek nás ještě upozorňuje samozřejmě na výfukové plyny, posypové soli, asfaltové povrchy a škodliviny z opotřebovaných pneumatik, kterých je mimochodem 1,8krát víc než pevných částic neslučitelných se životem, které letají z výfuku. 1,8krát, 8násobek. No a další, o tomhle jsem mluvil před chvilkou, ty náspy, které vidíte, ty nízkotlaké nádrže na jedné straně, na druhé straně jsou třeba uschlé stromy a další, to, co si tady můžete přečíst a nebo třeba i ofotit.
Tak pojďme dál. Ocenění, trošku jsem o tom mluvil. Víte, že pan Jonický dostal i granty z OSN, že mimochodem ty granty byly, dostal i v souvislosti s tím, že mu byla schválena účast na dopravní cestě z Londýna do Moskvy. A že dneska jsme se stali, nebo ne dneska, ale v květnu loňského roku jsme se stali součástí programu OSN, součástí programu udržitelného rozvoje OSN a že v podstatě i v materiálech OSN se píše, že naše technologie, nebo z toho vyčtete, že naše technologie je v podstatě jediné řešení, které planeta má. Takže těch ocenění a patentů je obrovské množství. Vím, že pracovna pana Anatolia Junického v Minsku je v podstatě, všechny stěny jsou tam, ty volné stěny jsou tam v podstatě obsazeny těmi oceněními a patenty. Takže je to samozřejmě i vyjádření toho, nebo poděkování za to, co pan Anatolij pro nás tvoří. No a Janička tady má, pardon, Janička tady má tu přírodu. Víte, že i ta obrovská síla přírody, která v podstatě, tady musím říct, ta příroda nad náma zvítězí. Pokud příroda prostě zaznamená škůdce, tak ona ho prostě umí vytěsnit. A pokud to přeženeme natolik, že tady nebude možný život pro náš druh ani pro zvěř, tak v podstatě to ale neznamená, že příroda končí. Příroda pokračuje a ona se s tím vším vyrovná, jak to vidíte tady. A je to jenom na nás, jestli budeme myslet na naše potomky a naši budoucnost. Tak, jak na to myslí pan Anatolij Junický. Tohle je hlavní patent strunné technologie. Vidíte struny, které se předepínají na několik i set tun podle zatížení, které jsou zalité v betonové směsi. Jsou v kovovém pouzdru, tady vidíte i komunikační kanály, všechno je v kolejích, nestavíme inženýrské sítě, dotýkáme se země v podstatě jenom podpěrami. No a nahoře vidíte hlavu kolejnice, která pro ty vysokorychlostní účely se ještě přebrušuje a které se svářejí, tak se svářejí speciální technikou, aby tam ani do budoucna nevznikly nějaké prohlubně. Protože při té 500 a 600 km rychlosti tam je znát opravdu všechno. Co se týče pohodlí, když teď na to myslím, tak no, můžeme tam nechat ten další obrázek, pardon. Tak vidíte, že můžeme říct, a teď mi tady nejde uchopit šipka, se omlouvám, zkusím to ještě jednou, že co může být rovnějšího než napnutá struna? Zkuste si představit třeba kytaru nebo piano. Může být něco rovnějšího. Pokud budeme uvažovat o kolejích, vím, že koleje, když se položí na pražce, takže za do roka prostě opisují terén, že prostě to není trvalé rovné, naopak ta struna na pijáně je trvale rovná. A přesně tak se to odvíjí i s naší dopravní technologií, s našimi strunnými kolejnicemi. Jsou trvale rovné. Takže ten komfort pohybu, to jsme si samozřejmě už několikrát zkusili, protože tímto vás všechny zvu na náš EcoFest, kde se můžete v našich dopravních modulech svést. A ten komfort pohybu je prostě úžasný.
je nepopsatelný, protože vy tam ani nepocítíte to zrychlení a zpomalení. Pandemicky to má tak vymyšlené, tak načasované, že když například jsme jezdili v těch modulech, v těch městských modulech, kde je třeba stát, kde se stojí, tak jsme nepotřebovali se chytat, tak jako když jezdíme v metru nebo v tramvajích. Prostě to nebylo potřeba, obě ruce u všech, kteří jsme tam byli, vždycky teda, tak spočívali na fotoaparátech nebo na mobilech, kterými se filmovalo. A nebylo potřeba prostě se držet. A tam prostě necítíte, tak jako třeba ve vlaku, necítíte prostě ty koleje, necítíte nic, necítíte, jak jsem říkal, ani zrychlení. Takže všichni vás zvu na náš EcoFest 2020, který bude někde na přelomu července a srpna, zatím to bylo vždycky z kraje srpna, uvidíme, jak se to podaří letos, kde se můžete prostě pokochat pohledem na skutečné dopravní moduly a hlavně svést a pohovořit si s dalšími investory. Vždycky nás tam je kolem 6 000 investorů z celého světa a je to neobyčejný zážitek. Opravdu neobyčejný zážitek slyšet i pana Jemeckého, jak mluví jeho proslovy a o budoucnosti Sky, o budoucnosti planety a i o minulosti technologie, strojné technologie. Jsou to úžasné zážitky. Já už jsem tam byl 3x. Manželka tam byla jednou se mnou a souhlasila se mnou, že to se nedá se s žádnou dovolenou. Je to i pro ty, kteří máte zainvestováno už, ale i pro ty, kteří ještě jste neinvestovali. Je to prostě pro vás, pro všechny, abyste byli u toho, co tady bude za 10 let prostě běžná věc a co za 15, za 20 let už bude, nebo už za těch 10 let bude nepostradatelné a když se naše děti budou ptát, tati nebo dědo nebo maminko, ty jsi u toho byla, u toho začátku, ty jsi viděla ty první dopravní moduly, tak si myslím, že i tohleto je. Tohle za to stojí. Takhle odpovědět svým potomkům. Tohle to jsou dopravní moduly, které už jsou vyvinuté, z větší části certifikované. Vidíte tady Unicont, obrovský zájem o Unicont. I pan Junický se vyjádřil ve svém blogu, že, ale už nejednou, že něco jsme plánovali, plánovali jsme prostě osobní dopravu. Tohleto je Unibike, ten byl první. První se nám rozjel Unibike 29. listopadu 2016. Ale přesto, že Unicont vlastně bude poslední, nebo je poslední modul, vyvinutý dopravní modul, tak přesto to s největší pravděpodobností bude první adresní projekt, protože o Unicontu nebo o přepravu kontejneru, o přepravu je obrovský zájem. No máme tady další moduly, vidíte nákladní, vidíte pásový dopravník, vidíte vysokorychlostní dopravu a vidíte unibusy a unikáry a univind tady. Takže to jsou dopravní moduly, které byly vyvinuté za necelých 5 let. Za necelých 5 let a včetně celé dopravní infrastruktury. A jak pan Unický připomíná nebo říká, my nevyvíjíme jen dopravní technologie, ale my vyvíjíme celý nový dopravní obor. To je i o tom, že se plánuje výstavba univerzity v Šarže, univerzity, která bude napojena na sousední americkou univerzitu, kde se budou vychovávat kádry nebo inženýři, které budou dál rozvíjet naši technologii po celém světě. Takže
To jsou naše dopravní moduly, tady ještě jednou Berlín Innotrans, dopravní veletrh 2018. V tomhle případě. Takže já jsem se před chvilkou, já se musím opravit, já jsem se zarazil a už jsem se neopravil, já jsem možná řekl 2019, takže ten dopravní veletrh byl 2018. To znamená, že letos on je vždycky po dvou letech, letos bude znova, takže i na tenhle dopravní veletrh zvu všechny zájemce. Já jsem se samozřejmě taky zúčastnil už dvou dopravních veletrhů Innotrans, takže zvu všechny zájemce o investování do technologie Skyway nebo fundy Skyway, zvu na Innotrans 2020, který bude v září letos. No, pojďme dál. Co se týče veletrhu, ještě se vrátím zpátky. My navštěvujeme dopravní veletrhy v mnoha zemích. Myslím si, že jich bylo 16 do dneška, 16 různých veletrhů, kterých jsme se zúčastnili a kde naše technologie je k vidění a ke konzultacím připravena pro další zájemce. No, tady vidíte ještě jednou náš polygon Marina Gorce, zkušební polygon, kde je vybudováno dnes 5 tratí. Vidíte tady nákladní přepravník, vidíte tady Univind, vidíte tady Unibus, vidíte tady i ze spoda vysokorychlostní Unibus, jak jsem říkal, 500 až 600 km hodině. Takže znovu všechny zvu. A tady vidíte inovativní centrum, které se staví v Šarže. Tady vidíte i trať, která už je hotová, to je tadle, za chvilku ji ukážu. Mluvil jsem o univerzitě, to jsou tyhle ty budovy, které se připravují k těmto účelům a budou stavět nebo staví. Vidíte první budovu, která už je hotová, dokončená. Je to budova pro hosty, řekněme showroom, pro účely showroomu. To znamená, tady na těch tratích se si můžou všichni zkontrolovat, že je všechno v pořádku, že všechno jezdí, všechno je funkční. Budeme tam i certifikovat pro ty účely těch zemí, těch jižních zemí a států a tady se budou podepisovat smlouvy. Takže tady a tady, jak vidíte. Takže to je naše centrum, inovativní centrum, které stavíme v Šarže. A to už není vývojové centrum nebo zkušební polygon, jenom zkušební polygon, tak jak je v Bělorusku, ale je to hlavně, jak jsem říkal, univerzita, ale hlavně showroom, kde budeme podepisovat smlouvy, nebo kde pan Junický bude podepisovat smlouvy a jeho zástupci se zájemci o drsní projekty. No, nevím, kolik máme času a kolik to ještě máme před sebou, tak aby jsme to stihli. Tohle je ta první trať, která už je v provozu. Víte, že to jsou reálné fotky s naším unikárem. Nevím, jestli tady Anička má, ano má. Tady vidíte předání nebo slavnostní zahájení provozu první naší trati. Vidíte tady i vládce Emirátu Šarže. Ještě jednou vládce Emirátu Šarže a další politici. Vidíte tam i zástupce americké univerzity. Tam ještě jednou jsou tito pánové v černém. V černých oblecích. Takže to jsou naše první úspěchy, nebo ne první, co mluvám. První úspěch můžeme považovat třeba toho 29. listopadu 2016, kdy se nám to rozjelo, ale to není samozřejmě jediný úspěch a první úspěch, ale těch úspěchů, potom certifikace a potom vstup na dopravní trh v letošním roce a tak dále, je to velmi mnoho, nebo zařazení do
programu OSN a tak dále. No, teďka, co se týče investic, co se týče těch myšlenek na podporu, chcete, pokud jste se rozhodli podpořit tuhle technologii, podpořit naši budoucnost, podpořit naši další generace, podpořit i rychlost realizace, můžete si zainvestovat. Já těch důvodů samozřejmě je mnoho, proč třeba já s manželkou investujeme, myslím, že můžu říct každý měsíc, nebo doslova každý měsíc investujeme, buď to tam máme něco rozplaceno, splácíme, nebo prostě investujeme nové balíčky. I když diskont klesá, přesto ten diskont je velmi, velmi zajímavý, velmi, znovu opakuju, velmi zajímavý i dnes. A pokud se vrátíme někde do minulosti, třeba vidíte tady bitcoiny, kde se stávalo před 12 lety, že si někdo nakoupil bitcoin za velmi malou investici, nakoupil se za 10 centů tenkrát, takže, jak jsem říkal, za velmi málo peněz, pokud si jenom těch 10-12 let počkal, tak dneska z těch lidí jsou milionáři nebo miliardáři. Je to o tom, že prostě kdo nezmešká svoji příležitost, když se něco rodí nového pro svět, tak prostě ten vesmír ho odmění. Prostě je to tak, když podpoříte technologii Skyway, nebo jste podpořili letecký průmysl, nebo Tesla Motors, firmu, společnost Tesla Motors, tak prostě je to o té odměně. Prostě ta odměna přijde velmi brzo. Například Tesla Motors, tady to je, jak vidíte, za 8 let, já tam ještě, nevím, jestli to tady uvidíte, když jsem si tam dal do roku 2019, jo, ještě ten poslední rok, když jsem si tam dal od 2009 do 2019, za 10 let to bylo 24 násobek, násobně se zhodnotily vklady do společnosti Tesla, nebo respektive akcie společnosti Tesla. No a pokud, já už jsem o tom mluvil, pokud náš potenciál sahá až na 50% podíl na dopravním trhu do 10 let, tak potom si můžeme představit, že tyhle ty firmy nebo společnosti můžeme nazvat jako firmičky. No. To jsou investiční balíčky, business, stabilní, senior, start, tady má ten nejmenší investiční balíček, ve kterém nabízíme 5750 podílů za 250 amerických dolarů. Dá se to rozplatit i na měsíční splátky, na 10 měsíčních splátek a diskont je tady 1:23. U toho biznesu, to je 2000 dolarů, nebo investice za 2000 dolarů, za 2000 dolarů nakoupíte 66 tisíc podílů. A ještě tady bych měl připomenout, že ten každý jeden podíl má nominální hodnotu 1 dolar. A tady vidíte diskont 1:33. Takže pojďme dál, koukám i na čas, že to musíme trošku urychlit. Tady vidíte investiční balíčky 2020. Vidíte, máme dva. Máme splátkový a máme jednorázovou investici. Pojďme ale dál. Máme tady další investiční příležitost. Tady vidíte investiční balíček za 400 dolarů, za 900 dolarů. To je, řekněme, nějakých 21 600 korun. Pokud bychom zůstali u tohohle balíčku chviličku a podívali se, že si za 21 000 korun, myslím, že jsem tam použil kurz 1:24, kurz k dolaru, tak si nakoupíte 29 700 podílů
A pokud tu nominální hodnotu těchto podílů, tohoto majetku přepočítám na české koruny, tak je to 712 800 korun. Takže za 21 000 nakoupíte hodnotu majetku, nebo nakoupíte podíly v hodnotě 712 000 korun. Mluvím o nominální hodnotě. Myslím si, že už to samo o sobě díky slevě, díky diskontu, který je 1:33 u tohoto balíčku, myslím, že to samo o sobě hovoří za sebe. No a pokud bychom se podívali na příklad výplaty dividend, tady to ani nesrovnám s Teslou, ale pokud bych to vynásobil jenom čtyřmi, to znamená, že budou mít třeba za 5 let naše akcie hodnotu $4, každá jedna akcie. Běžná výplata dividendy se vyplácí od 3 do 6% třeba, tak jsem tady použil 3%, a to znamená 3% z hodnoty, kterou máte, tak je roční dividenda $3,564, což je 85 000 korun. Pokud bychom to přepočítali na měsíce, tak tady máte měsíční příjem 7 000 korun, který trvale roste a který je dědiční. No, tady jsou další příklady, můžete si to ofotit. Tady třeba u toho investičního balíčku za $4,000, to je nějakých 96 000 korun. Tady už ta dividenda velmi brzo. Já tady nepočítám, znova chci říct, že tady nepočítám třeba 24 násobek, jako třeba teďka zaznamenala společnost Tesla, ale počítám tady jenom 4 násobek oproti nominální hodnotě. Tak tady, pokud to přepočítám na měsíce, tu dividendu, tak měsíční příjem, trvalé rostoucí měsíční příjem je 39 tisíc. Pojďme dál, co se týče bezpečnosti investic, máme tady konvertibilní smlouvu. Vy si můžete zainvestovat s tím, že můžete požádat o vrácení do 3 let, nebo za 3 roky můžete požádat o vrácení svého vkladu. A nebo podepíšete konvertibilní smlouvu a na základě té konvertibilní smlouvy se vaše půjčka nebo váš nákup podílu přemění na akcie. To znamená, podíly se přemění na akcie, které budou mít nárok na dividendu, které mají nárok na dividendu. Tohle je certifikát, který dostane každý z vás, každý investor. Tady máte nějaké znění v angličtině, tady je to v češtině přeložené. Jste držiteli prostě nějakého počtu akcií, které mají každá akcie, každý podíl má nějaké svoje číslo. Ty čísla i to certifikátu tady vidíte. A všechno je evidované databázi ISIN, která mimochodem je nesrovnatelně bezpečnější než třeba katastr nemovitostí. Tam ta databáze je jištěná na 7 místech naší planety, naproti třeba výpadku energie a podobně, takže se v podstatě nemůže stát nic s vaším nárokem na majetek společnosti Skyway. Mimochodem, majetek společnosti Skyway už je dneska, když budu mluvit o základním mění, ještě to není odauditované, ale letos by to mělo z 56 stoupnout na $74 milionů, to je jenom základní mění, ale pokud budu mluvit o nemovitostech, tak třeba jenom pozemky ve Spojených arabských emirátech, které vlastníme, mají hodnotu víc než $1 miliardu, tržní hodnotu. Takže znovu opakuji, tohle certifikát, který tohle potvrzení toho, že jste spolumajitelé společnosti String Technologies, strunné technologie. No, tady máme příklad investic třeba do penzijního připojištění, pokud budete měsíčně spořit 1000 korun, tak za 10 let naspoříte 132 tisíc. No a dividendy nebo hodnota majetku se tady nedá jakoby popsat, protože v okamžiku, kdy to dostanete,
tak to samozřejmě začínáte utrácet. Takže nevím, na jak dlouho to vám to stačí. 132 tisíc se státní podporou s nějakým úrokem. Já nevím, jestli to stačí na rok, nevím, nechci o tom přemýšlet, na rok důchodu. Ale pokud si zainvestujete do toho našeho nejmenšího balíčku, jak jsem o něm mluvil, s diskontem 1:23, to je balíček Start, to je 600 korun měsíčně, nebo 250 dolarů najednou, to je nějakých 6 tisíc korun najednou, tak se stanete držitelem majetku v hodnotě 138 tisíc korun. No a pokud bychom to srovnali s tím, jak se vyvíjela společnost Tesla za posledních 10 let, tak jak jsem o tom už mluvil, do roku 2010, pardon, já jsem uváděl rok 2019, tak beru zpět, to je vlastně čerstvý, to jsem dělal před měsícem, ani ne, tak a pokud se bude vyplácet jenom 3% dividenda, tak se na to pojďte podívat. Hodnota majetku stoupne na 3 miliony 900, roční dividenda 117 tisíc, což je měsíčně skoro 10 tisíc. To je tenhle balíček. Vzpomeňte si na bitcoiny, tak jak jsem o tom mluvil, je to velmi čerstvý, proto to tam i uvádíme jako příklad. Vzpomeňte si na bitcoiny, když možná někoho i znáte, kdo si zainvestoval do bitcoinu. Já znám pár lidí, kdo si zainvestoval. Pokud to neprodali teda v průběhu s velkým ziskem, taky mají dneska a jak jsem říkal, jsou z nich milionáři. Jde o to jenom prostě správně pochopit příležitost, uchopit ji a vidět tu příležitost, vidět ten potenciál. Vidět třeba to, že planeta, to jediné řešení, které dneska má, protože neexistuje konkurence pro stromovou technologii, není taková technologie a jak víme, teď se trošku trefím i do společnosti Tesla Motors, tak elektromobilita není řešení pro planetu. Znovu opakuju, není řešení pro planetu. Prostě ty pneumatiky, ty potřebované pneumatiky, to tam bude lítat furt, ty zácpy budou furt, nebo naopak budou větší a větší. Ten asfalt tady bude taky furt, víc a víc. Ty elektrárny atomové nebo tepelné tady budou taky víceméně stále. Takže znovu opakuju, není to řešení, ale technologické vyřešení je. Pojďme se podívat už jenom na ten balíček Inotrans. Tady, když si zainvestujete 120 tisíc korun, okamžitě, nebo v tom okamžiku máte hodnotu, nominální hodnotu podílu na technologii, na společnosti Skyway, nebo respektive strunné technologie, 5 milionů korun. A pokud bychom to srovnávali s vývojem Tesly Motors, tak za 10 let ten váš majetek stoupne na 145 milionů korun. 145 milionů za 120 tisíc. A roční dividenda přes 4 miliony. Znám měsíční renta z toho 362 tisíc. Tak to je, myslím, všechno. Ještě ne všechno, pardon. Já trošku přetahuju. Janička tady má i možnost spolupráce. Víte, že ti z vás, kdo do toho projektu zvete další investory, a je to výzva i pro všechny právě ty potenciální investory a další investory, tak můžete se zúčastnit marketingového plánu. Vidíte tady, jakým způsobem se dostanete na pozici leader, to znamená, že máte pod sebou tři investory, kteří zainvestovali minimálně 200 dolarů. Celkem ta skupina má zainvestováno 2000 dolarů a je z vás leader. No tady vidíte další marketingovou tabulku, že například expert je odměňován až do 20. úrovně a leader, tady vidíte, že je odměňován do 6. úrovně, to znamená to, co když pod vámi někdo pozve dalšího investora, když se o tom začne bavit třeba se sousedem nebo ve své rodině, tak z toho máte odměnu.
To je potom na duplikaci, na školní duplikace. To bude taky vždycky večer od 20 hodin, takže na to vás taky všechny zvu. No a to, že Skyway je držitelem, pardon, String technologie je držitelem ISA 14001, což je certifikace, která, certifikát, který něco hovoří světu o ekologické kompatibilitě našich systémů, ale nejenom provozu, ale i co se týče managementu, i co se týče už projekce, potom výroby a tak dále. Ten audit, teda, pardon, to ISO už bylo dvakrát auditované, audituje se každých půl rok, vždycky jsme splnili, vždycky jsme obstáli, takže je to nejekologičtější dopravní technologie na planetě a jak jsem říkal, jediné řešení pro planetu. Takže já tam nechám tenhle obrázek. Se všemi z vás se loučím, zvu vás na večerní webinář. Pokud ho nestihnete dneska, bude v archivu, budeme ho posílat. A pokud ho nestihnete dneska, můžete navštívit i Rudův webinář večerní, ale i webináře Františka Solára, které budou zítra, ve středu je Rudův, ve čtvrtek je Františkův a v neděli zase Františkův, takže Františka Solára. Takže na tyhle webináře vás zvu, přeju vám krásný den, přeju vám všem i sluníčko, přeju vám všem, aby koronavir co nejdřív ustoupil a aby jsme se zase mohli všichni vidět třeba na další naší konferenci. Děkuju za pozornost, mějte se hezky.